Dobrý den, já vás vítám už u mého 6. dílu z mé série Davor Shuker Road to Glory. A dneska jsme zase, minule jsme získali zase 4 upgradey, takže na pravé záloze mám Marcela Riseho. Ve střední záloze mám Gonzála Castra, výborného středopolaře z Borussie Dortmund, má takový jakoby vyrovnaný statistiky a myslím, že mu tato role bude sedět nejlépe. Dále pak tam máme na pravé obraně Olkovskýho, což je polský obránce v Kolíně nad Rýnem, a do středu jsem vybral Jeffrey Gouveleva, který má docela vyrovnané statistiky na středního obránce a myslím, že mu tato role bude sedět. Takže, lavička je plná teď stříbrných vzácných hráčů a my se můžeme vrhnout zase do nějakého zápasu, takže zatím vyhledáváme soupeře. Jsem rád, že se vám ta série líbí. Za chvilkou sice vyjde FIFA 17, ale ještě bych chtěl pár epizod natočit, a aby ten tým byl fakt kompletní, úplně fakt dobrý tým, abych jako dokončil tu sérii, protože minulý rok s Roycem ve FIFA 15 jsem to nedokončil a trochu mě to naštvalo. Takže hrajeme Why Always něco s týmem, já nevím, teď jsem to nějak nepřečet. Why Always Ty? Jo. A má hodně zajímavý tým, no. Má tam Bissama Ben Yedera, Lacazetteho Valbuenu, pak tam má turecké hráče jako Ozyakupa, Erkina, Topala, Çalhanoğlu'a, Kiera, Brookse, Dikmayera a bráně má Ron Roberta de Cilera. Takže debut hráče Gonzalo Castro na střední záloze a my se můžeme vrhnout do zápasu. I hned po výkopu si Davor Shuker, podívejte se, co umí on z dribbling, jaký on má dribbling. Nádherně obešel všechny obránce, ale jeho taková točená střela nakonec nezamířila do sítě, což byla trochu škoda na to, jak ta akce vypadala. 10. minuta, Gonzalo Castro přihrává na Davora Shukera. Davor Shuker přihrává zpátky na Gonzala Castra a ujímáme se vedení v 11. minutě. Skvělá kombinace mezi těmito dvěma hráči a ujímáme se tedy vedení. 16. minuta, soupeř přidává na Wissama Ben Yedera a obrana neskutečně zaspala, pustila ho tam a ten zkušeně obstřel golmana a vyrovnává na 1-1. To naštvala mě, co tam udělala ta obrana. 20. minuta, opět přidávka na Wissama Ben Yedera. Ben Yeder vchází na Stasiče, úplně ho vymotal na Stasiče. Centruje na Lacazetteho, nechápu, jak to tam Alaba nezvládl, ale Lacazetteho přelavičkoval a soupeř v 21. minutě vedl 2-1. Davor Shuker centruje na Gonzala Castra a Gonzalo Castro střílí hodně tvrdou ránu, ale nedává. Mohli jsme víc tak už ve 30. minutě 3-1, ale nevedeme. Davor Shuker opět se snaží tady vybojovat míč a výborně mu to vyšlo. Tentokrát si Brook se oklamal, Davor Shuker 2-2. Zavést, vlastně my bychom vyrovnali. Ve 45. minutě tedy srovnáváme na 2-2. Jsem za to velmi rád. Ozyakup vystřel v 50. minutě, nepovedlo se, ale z dorážky opět obrana zaspala a Lacazette si na nás jaksi pochutnal na celý obraně a úplně nás zničil. Lacazette za tento zápas byl fakt dobrý. 52. minuta, Davor Shuker se dostává ke střele ve vápně a Davor Shuker proměňuje s jistotou 3-3. Ještě, že máme toho Davora Shukera, je to série o něm a hlavně on střílí ty góly, což je jeho účelem, ale taky by se to nemuselo vždy dít. 68. minuta, Davor Shuker přihrává na Esvajna a Esvajn se mu tam dal z lavičky, dává na 5-3 v 68. minutě. Ale všemu ještě není konec. 70. minuta, Darida přihrává na Davora Shukera, Shuker přihrává napravo na rozběhnutého rychlého Marcela Riseho, Rise si snaží pohodit Kiera, přihrává, nebo centruje a výborná hlavička Davora Shukera. A to znamená, že dal 3 góly, což jsou samostatně 3 upgradey, plus máme ultimátní upgrade, což je výborný počin tohoto chorvatského útočníka. 90. minuta, Brk vykopává, Shuker se snaží vyhrát hlavičku, nepovedlo se, ale sudí už píská konec zápasu. A jak si můžete všimnout, vyhráli jsme tedy 6-3, Davor Shuker dal 3 góly, to jsou 3 upgradey, byl man of the match, jsou 4 upgradey, měl 2 asistence, je 6 upgradeů. A výhra je 7 upgradeů, ale minus 3 upgradey za gól inkasovaný, takže 4 upgradey plus 1 ultimátní upgrade za hat-trick Davora Shukera. Takže já myslím, že tady
bychom pomalu mohli skončit epizodu. Doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, dejte mi like, odběr a napište komentář. A můžete se těšit zase na další epizodu, kde bude zase vyupgradovaný tým o něco více. Takže se těšte na příští epizodu a já se s váma pro tentokrát loučím a ahoj!